Zdravím všechny, moje jméno je Andrakis, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát u hry jménem One Night at Flumpty's. Já miluju Five Nights at Freddy's. Nebo takhle, miluju Five Nights at Freddy's 1 až do... Takový ten, jak jsem tam dělal tu svoji pizzerii nebo něco takového. Tak do té doby to bylo cool, protože, proč? Ta mechanika toho, že seš v nějaký svý místnůstce a každou chvíli na tebe něco zautočí a ty musíš dělat asi tak 10 různých věcí najednou. To je úplně prostě... Puch. Ty úplně strašně nejvíc cool se na to koukat. Takže tak, ale... Mohl bych natočit Five Nights at Freddy's normální, ale... Okej, buďme rádi, kdo neviděl Five Nights at Freddy's. Minimálně nikdo, aspoň jednou v životě, musel vidět jednou Five Nights at Freddy's. Všichni to známe, ale... Jsem si dost jistý, že hodně lidí... Nebude moc vědět ty FNAF fanmade FNAF hry, co tady jsou. A kvůli tomu teďka... Se já tady jdu zeptat, jestli... To chcete vidět, protože já miluju. No, já... FNAF mechanika... 10/10. A jak říkám, jsou tady několik her, které můžou být dobrý. Nebo minimálně třeba tohle, jak jsem viděl. Tohle je dobrá hra. Takže si to budu zahrát a budeme sranda mít. Já budu tady vyděšený, úplně nejvíc high, ale pak budu nejvíc cool, protože budu moct dělat asi tak 10 věcí najednou. Nebo já nevím, jestli to má 10 věcí najednou. Takže jo? Já doufám, že vám tohle bude líbit. Aby jsme mohli pokračovat této série. Není to série. Tohle má jednu noc a pak nějakou hard. Já dneska udělám ten normální game a když budete chtít, tak udělám ten hardboy mod. Takže tak. Play the game. OK, survive until 6 AM. Dobře, takže hrál jsem tohle 100, nikdy jsem to nehrál. Teďka to jdu hrát znova. OK. Už se mi to tady nelíbí. Ano, halo? Dobře, to vypadá, to není dobrý. Tady je hodně, ty jsi živej? Nazdar? Já myslím, že ty... I'm a cactus. Cool. Honk. honk. Bark. I'm a cactus. Okay, nejlepší. Ale první, ty seš... Ne. What the hell? Okay. Nazar? Wait, ty seš... Okay. Door power? Door power? Dobrá, questions. Otázky. Nazar, kdo seš ty? Sorry, že se... Koukám na tebe, strašně moc, nechci. Kde je... Nazar, ty jsi šel odsud sem, protože důvody, vadí mi to, nevadí. Ale, co je... hodně. Kde jsi to sem? Proč se... To je červený z nějakého důvodu, to je v pohodě, očekávám, že to je něco jako kuchyň, normální frugu. Co seš ty? Nevím. Ale, okej, vy jste šli... Zajímavá tvář, ale... Co mám dělat? Žiju, a já mám... Power, takže jaká je taktika? Mám se koukat takhle? Aby jsem zjistil věci? A co seš ty? Seš ty nepří... Nazdar? OK. Seš ty něco jako Foxy? Ty možná budeš něco jako Foxy? Takže mám... Koukat se takhle na tebe? Budu... S tím? Se mám koukat tak na tebe, proč zvuky udělali to, co udělali? Jaký je důvod, že zvuky udělali to, co udělali? Není žádný důvod, aby zvuky udělali to, co udělali. Dobrá, tak či tak, žiju? Já mám jako, dobře, to jsou... You know, stuff, který tady vidím, a co je tohle? Je tohle z toho monstrum, nebo to jsou jen... Pro efekt? Nazdar! Jak zjistím, že je pryč? OK, ty nejseš pryč. Halo? Jseš pryč? OK, je pryč. Dobrý. Vypadá to, že žiju. Všecko je v pohodě. Žádnej stres, všecko je easy. Yeah, OK. Tak jo. Kukity kuk, nic nevidím. Nazdar Flumpty. Jseš Flumpty? Myslím, že to je Flumpty. OK, ty se koukáš. Já nevím. OK, je gun? Cool, v pohodě. Tak jo, co ty? Očekávám, že tam ta věc, co se kouká jen z temnoty, tak actually není žádný monstrum. Nazdar, hnusáku jeden. Takže to beru jako win, I guess. A jsou tady teda jenom to vajco, tahle ta věc, tantenoncová, pak
Tenhle ten bobr nebo co to je? A to je všecko. Počkej, v normálním FNAFku byly 4. Ok, já nevěřím tomu, že ty nebudeš žádný. Ok, dobře, tak jo. Hodně věcí. První. Mám energii u poloviny, skoro. Nevím, podle mě by měla být každou chvíli třetí hodina, ale zatím třetí hodina není, takže se cítím trošičku podveden, protože já bych byl velice rád, kdyby třetí hodina existovala, aby se mohl žít. Protože kdyby třetí hodina neexistovala, nazar, hnusáku jeden. Dobrá, nevím, kde je to vajíčko. Vadí mi to, že nevím, kde je to vajíčko, nevím. Tak či tak. OK, žiju. On pravděpodobně tady je nějaký sound effect, nazdar ty hnusáku, že odešel. Problém je, já mluvím a kvůli tomu neslyším tu hru. A já odmítám přestat mluvit, protože mluvení je nejlepší. Bark, říkám. Úžasný. OK. Dobře, I mean, ten bobr zatím jen se kouká na mě. I mean, bobře, pane... Honzo, jsi Honza. Já se omlouvám, že jsem instaloval kameru tam, kde vy teďka děláte svoji potřebu, jo? Ale já z nějakého důvodu jsem, nevím, pervert? Asi jsem pervert? Nebo zoofil? I mean, jsem zoofil? Právě pro mě jsem... What? What? Oh. Oh? Oh? OK. OK. Dobře, ten hlas budeme ignorovat. Dobrá. Tak jo, takže ano, měl jsem pravdu, je... Tenhle ten bobr je něco jako Foxy, tím pádem žiju. Let's go. OK. Tak jo, však co? Že zatím všecko jde úplně pod kontrolou. Mám 3 hodiny, byl bych velice rád, kdyby byl najednou 4 hodiny, aby jsem měl... Energii, nazar, jak se máš? Máš se dobře? Perfekt, ani nejsou zatím 4 hodiny, let's go, OK, tak jo, nazdar, hnusák, what the fuck, co to je, proč ty seš, jak to, že existuješ? What the fuck? What? Nazar, věci špatný, hodně špatný. Otázky velký, hodně velký, neskutečně velký otázky. Tamto, co bylo to červený, Nazar, jsi pryč? OK. Já dead? Já dead? What the hell? OK. Hej, ty, zůstaň tam, není žádný důvod, aby ty se, ty koukáš na mě tvýma očima, který hnusný jsou, dobře, otázka, já každou chvíli umřu na něho, protože já absolutně nevím, co mám dělat, jak to, že mám, mám zmačkat na tebe, všecko, ne, jsi tady, what the hell is that, jsi tady, OK, ne, on jde na mě. OK, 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 ty jsi blízko, ty jsi hodně blízko, budu úplně upřímnej, ty jsi čím dál tím víc blíž a já opravdu nejsem rád, že jsi čím dál tím víc blíž, budu úplně upřímnej. OK, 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 dobře, nebudu dělat nic, OK, dobře, už nic nebudu dělat, nemůžu to pokoušet. A budu koukat takhle, jenom na něho, protože já nevěřím, Bark, že on na mě nějak zautočí. Takže budu věřit, že ten bobr je kamarád a všechno je v pohodě. OK? Žádný problém. Nazar, flamty, jdi do háje. OK. Nazar, to je špatný. To je bych špatný. To je dobrý. To se mi líbí. To se mi hodně líbí. Jseš tady? Samozřejmě jsi tady. OK. Hašu. Jdi do háje. Proč já, moje energie je v hajzlu. Je to v hajzlu. Oh můj bože, to je v háji. To je v háji. To je v háji, OK. OK. OK, nebudu to riskovat. Nehodlám to riskovat. Jsi pryč? OK. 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 OK.
OK. OK. OK. OK. OK. OK. OK. OK. OK. OK. OK. Dobrá. OK. OK. OK, první pokus. Já jsem regulérně nejlepší hráč fucking... OK. To asi bylo... One Night at Funties? Já si teďka zavolám svým psychologovi a... asi ukončím tohle video. Dobře, pojďme... Jako, jestli já nejsem dobrý, jo. Jako, já jako mám zkušenosti z normálních, jako reální FNAFko, jo. Ale, jakoby i přesto, že hrál jsem to poprvý v životě a jako zandal jsem to opravdu zajímavým smyslem, ale jako dal jsem to, takže to znamená, že jsem dobrý, já bych řekl, že jo. Takže tak je, jak říkám, tohle je všechno pro tento video, já doufám, že jste se užili a uvidíme se u dalšího videa. Teda, jestli je, samozřejmě, že se uvidíme u dalšího videa, ale jestli se uvidíme u dalšího, u toho Hardboiled. Mod. OK, takže tak, je tohle všechno pro tento video a jak říkám, bye bye!